A Šárka si oblékla noční košili. Šárko, ty už jdeš spát? Už jdeš spát? Ještě nechoď spát, ještě brzo. Mu to tam stejně nemluví. No, ještě nepočítej, tak jo. To je smůla, že? Ale jo, Padlo. noční košila by to byla dobrá, ale. A protože mě zase chytrý. Ne, a co teď s tím, že? Hej, Rub! Šárka má doma schůdky, nechceš donést? Dobře. Aha, zkoumáme, čím to asi budeš, to nejde? Nevím, pokud. Oh. Jak se to dává tam? No trochu dozadu a šlapni. A bacha, tam není kvaldo. Co? Už ho zapli? Jo. Hej, Rub! To urve nohu. Neurve. My ho najdem. Bude to? No, šlapni. Nemáš tam kvalt? Nemám. Hezky. Ale musíš pořádně. To nejde. To kopne, bude tak vymršťu. Poletí tam do křáku. Zaver. Bolí noha. Tak to nech, no. Když se nastartuje, to bude čumit, co? To bychom teda čuměli. Nerozbiju to? No. Oh. No můžeš, no. To jde? To machr. Tak to běhaj toho malýho pečíčku. Trumfla, jo. Bude to? Jo, půjde. To nejde už. Přikryju mu trochu plynem. Přidej, no. Já už se budu